Tak, duchovní univerzita bytí, 0. stupeň, začínáme pátek odpovědi, kterých se dopustím, pouze předložím a musíte zajisté sami vždycky nacházet vlastní názor. Tak, co nás tu čeká? Když už to vypadá, že se osud změní nebo se změnil, jak je možné, že se obratem vrátí zpět a vše pokračuje dál bez změny, nebo jen minimálně? Posun ve vývoji nenastal, i když měl, ale to snad nelze odpovědět jedním způsobem, protože tohle asi všichni známe, vidíte. Zdá se mi, že nás život zkouší, že nám dělá takové drobné jaksi maturitní období a že to trvá celý život. Mnohokrát se zdá, že už jsme na dně, že už to dál nejde. A právě z toho dna se to někam posune a změní a to, co předtím nešlo, se stane možným. Nevím, jestli máte stejné zkušenosti v životě, ale možné to je. Je jistě možné třeba dosáhnout nějakého dalšího osudového rámce a z nějakých příčin se ukáže, že je ještě brzo. A tak, promiňte, já si tady sednu. A tak se prostě čeká na další dobu. To už tak bývá. Nic na světě nemusí být dnes ani zítra a záleží na nás i na okolnostech, nejenom na nás. A tak nevím, možná, že člověk, který příliš očekává, je pak příliš často zklamán. A tak máme očekávat v dobré víře, podle mého názoru, nevím, to vám nechci nutit. A když se to naplní, tak je to radost. A když se to nenaplní, tak je to ještě pořád dobré. Když se moc očekává, tak je to nereálné často a také motivující, to přiznávám. Čili hledejte si v tom svou vlastní rovnováhu, která vás v životě povede. Je ten osud velmi složitý. My ho neskoumáme, nerozumíme mu, neučili jsme se ho chápat a nevznikla vědní disciplína osud. Chacha, co by to mělo být? Už slyším skeptika, jak se vysmívá, nějaký osud. Příčina následek, to je ten běh světa. Jen to, co se stane skrze pokračování minulosti, je budoucností, to je pravda. Vidíte, a ten názor toho skeptika je silně ohraničený, protože do názoru duchovně uvažujícího člověka patří jak ten názor skeptika, tak i něco navíc. Tak nevím, každý si udělá názor svůj. Život nám nedává hotová řešení, a to z velmi jednoduchého důvodu. Kdyby dával, tak v podstatě všichni sklapnem před tou autoritou, teda ty kufry po vojensku, postavíme se do haptáku a bude všechno jasné. Pouze my, ale nebudeme jiní. Budeme ukáznění, budeme hodní, budeme úžasní. Akorát budeme stejní. A to rozhodně je to, co si ta cesta života asi přeje nejméně. To bychom mohli zůstat na úrovni prvoků nebo jednobuněčných v té vývojové řadě života a mohli jsme si krásně královat v různých barvách svých buněk, obsazích či jinak. A byly by tady miliardy, miliardy, miliard mutací a bylo by to nádherné. A vidíte, život šel směrem nejméně pochopitelným, tedy ke složitosti. Stále hlouběji a hlouběji, stále pracněji, protože složitost není jednoduchá. Když jste byli viry nebo bakterie nebo rostliny, byl vývoj mnohem jednodušší, než když musíte řešit složité otázky života zvířete nebo dokonce člověka. To ta složitost velmi stoupá. No,
tomu patří tedy i to, co popisujete. Zkuste se na to podívat ze širšího hlediska. Je to celková vlastně cesta života. Ptejte se, kdo jste, zkuste se poznat, zkuste poznat svoje vlastnosti, nezaujatě jako vnější pozorovatel. A z tohohle pohledu pak také hodně čte ty věci, které popisujete, ty bezprostřední takové ty zážitky. Nakonec uvidíte, že jste jedním z mnoha, že jdete cestou života, že na vás zase až tak nezáleží v té mnohosti. A přesto záleží nejvíce, protože každá buňka vašeho těla je stejně důležitá, bez něj by nefungovalo dobře. A jsou tady miliardy buněk v tom těle a všechny plní nějaké svoje úkoly a taky vyplníte každý svůj úkol. A teďka je to třeba ten úkol, že se vám něco vrátilo, tak to je taky úkol. A až to zvládnete, tak půjdete dál a ta buňka bude dál zase žít a pracovat pro ten celek. Čili tak nějak bych to mohl třeba se pokusit vnímat já. Zda je vhodné léčení u filipínského léčitele a pak jinde, a pokud ano, tak jakým časovým odstupem, pro Boha, to po mně nechtějte, já v tomhle nejsem přece odborník a filipínskou léčbu, s tou jsem se setkal už před mnoha lety, kdy ještě tady nikdo neměl o ní ani tušení a už když mě pan můj učitel Zezulka učil, tak mi mimo jiné dal publikaci, která se týkala právě tohoto fenoménu a upozornil mě na to, že tady nacházím svoje kolegy, ale oni, že jsou chirurgové a že jsem internista. Oni používají ty síly biologické, používají dvě ze čtyřech sil základních a pomocí těchto sil dosahují svých efektů. Také říkal, že se jaksi v mnoha případech nenajde v tom, co odkládá ten Filipinec, lidská tkáň a že to je správně, když to skeptici ty už spěchají se svým jasným pochopením a vyjádřením, že je to podvod. Viděli jste mnozí toho kouzelníka na té Nově, který si tam tahal pérka. Vzpomínáte na ten pořad? Tehdy někdy poprvé se u nás objevil Filipinec a Nova přispěchala s kouzelníkem, mladý hoch to byl, a ten ukazoval, jak si schovává mezi prsty jak si nějaké části a ty potom slavně vytahuje a je to důkaz, že ten Filipinec podvádí. To byla velmi velká sprostota. Protože důkaz, že Filipinec podvádí, se dělá tak, že u něj stojíte a když ty svoje kejkle právě provádí, tak ho chytíte za ruku a chňap a ten páček mu tam najdete. A potom máte právo říct, že je podvodník. No a jak si naopak třeba Česká televize v té době někdy měla výlet na Filipíny, byl tam chirurg se štábem také přítomný a chtěli se jít podívat na to, jak to teda na těch Filipínách vypadá a tam do kamery přímo ten chirurg říká, po tom, co věc zkoumal osobně na místě, nemám pro to vysvětlení. Já jsem vám říkal, jsou tu noví, tak to zopakuji, zkoumal jsem to také a to ještě ve dvou. Byli jsme v přátelském vztahu s tím operatérem, a tak mi dovolil, abych celou věc monitoroval. Prohlédl jsem ho před zásahem, neměl na sobě nic než lehkou košili a kalhoty a pacient na lůžku, nikde jinde nic. Prohlédl jsem ruce předtím, než je položil na to bříško, ozvalo se lupnutí, propadnul se do břicha, čili žádné jenom vytlačení toho bříška. Ale to ještě pořád by se dalo fabulovat. V zápětí z toho bříška vytáhnul první díl, tak 3,5 cm s nějakým cancourkem. Kolegyně podala misku, tam to odložil. Pak ještě jednou, zase tentokrát to byl takový dlouhý kousek, zase odložil do misky a předtím se vyrojilo z té jaksi domnělé rány, kterou pořád kryl ale rukou, mnoho tekutiny. Té tekutiny byly tolik, že jaksi vyplněla celý ten kráterek a stekla ještě na podložku. Byla bezbarvá, snad s příměsemi krve, ale spíše jako plazma. Pak vzal vatu a tu vatu takhle před mýma očima, poté jsem to zkontroloval, prsty zastrkal do té rány asi dvakrát. Ty dva kusy té vaty tam zůstaly do dalšího zásahu. Při dalším zásahu, přestože měl za sebou mnoho a mnoho lidí,
neomylně na přesném stejném místě provedl tedy ten průnik do té dutiny břišní a první, co vyndal, byla ta vata. Byla hodně slisovaná, byla taková prostě hodně umlousaná, zase tam byla ta tekutina a zdůrazňuji, že naprosto vylučuji, pokud jsem se nezbláznil, naprosto vylučuji, že ta tekutina se tam dostala nějakým takzvaně přirozeným způsobem. Tedy ruka byla zcela holá, před vlastním zásahem byla prohlédnuta a při průniku do těla se objevila ta tekutina. Neškodilo by některým skeptikům, aby si také sami udělali názor. Velmi snadno se kritizuje a vymýšlí, jak kdo podvádí. Daleko hůře ovšem se, jak si zjišťuje ta pravda. Teď jsem třeba viděl překrásnou přednášku skeptika na internetu, který se obul do dětí, které vidí přes ty brýle a mistrně ukázal, jakže to je, že tedy se dívají těmi škvírkami mezi vlastně nosánkem a že tam ten molitan je poloprůhledný a že tedy, a převedl to sám, důležité. No a vypadalo to velmi jednoznačně. Takže pokud můžeme věřit tomuto videu, jako každému jinému, protože i video skeptika může být podvod, tak jsme se podívali jinde. A najednou uvidíte třeba indický snímek, kde vidíte, že dívka nemá brýle, ale má šátek a má vložené tampony do očí, které se tím šátkem zavážou. Předvedla mistrné výkony vidění bez očí. Tak a teď, je to pravda, je to podvod, potřebovali bychom to vidět, rozumíte? Být tam a dívat se na to, jak ty tampony jsou tam, kde mají být, aby bránili tomu oku, aby bylo cokoliv vidět a tak dále. No, čili i tady si udělat názor konečný musíme jaksi s nějakou mírou jistoty a jaksi osobního sádla. Musíme do toho prostě dát určitou aktivitu. Čili já těžko můžu rozhodovat o tom, jestli operace Filipince je na místě. Není to můj obor, nemám s tím zkušenosti jiné než osobní tuto, kdy se mě hlavně zajímalo, jestli celý ten proces je skutečně tak podvodný, jak nám ti skeptici tedy předvádí v těch svých vyjádřeních a zjistil jsem, že nikoliv. Nenašel jsem žádný podvod a Filipince jsme sledovali dva ze dvou směrů. Takže jakýkoliv další ten nějaký manipulační postup jsem vyloučil. No, čili těžko říct, pokud se týká spolupráce těch oborů, no tak jednou to bude. Proč ne? Jednou bude samozřejmé, že zdravotnictví bude obsahovat všechny své složky normálně. Medicína hmotná je naprosto nezastupitelná, ale není celým zdravotnictvím. Jednou bude vnímána i jaksi duchovní léčba, tedy myslím duše, a pak také léčba vitálními silami. A ta se bude dělit do té chirurgie a do té interny. Jednou to tak bude a nad pacientem se sejdou všichni, ne že by chtěli, ale ti, kteří budou vlastně z povahy nemoci potřební. Takže podívejte, mistrně odoperujete nádor, další chemoterapii zničíte případné metastázy a pacient je vyléčen. Jenomže je vyléčen doopravdy, je pouze zbaven nádoru. Ale to, co ten nádor umožnilo v těle, tedy ty mechanismy, postupy, které vedly k vytvoření první maligní buňky, nebyly tknuty ani v nejmenším. U některých to zaplať Bůh zabere na celý život, u jiných nikoliv. Opravdu nepotřebujeme se zajímat o nádory více, než metodou ničení vlastních nádorů? Víc nás nezajímá? Opravdu je toto konečné řešení? Ještě lepší chemoterapie, ještě lepší gamma nůž či podobně? Hadronová terapie jiné? Opravdu je to ten konečný cíl? Toť otázka. Samozřejmě, že vlastní nádor je potřeba odstranit. To je pravda. A to všemi způsoby, kterými je to možné. Pak je ta druhá otázka. Takže nevím, já vám neodpovím.
Tato slova z kumránských svědků, které údajně řekl Jezua svým učeníkům v době putování po Egyptě. A teď tedy citát. V každém z vás je vesmír. Podřiďte rozum srdci, ptejte se svého srdce, poslouchejte skrz svou lásku. Blažení jsou ti, kdo znají jazyk bytí. Vidíte? Už neužil naše slovo. Bytí. Existence. Das Dasein. Jednou jste říkal o zaklapnutí zámku, když všechny vesmírné roviny v tvůrčím díle se sjednotí v jediný výdech. Dalo by se zjednodušeně říci, že je to okamžik, ve kterém nejvyšší bytost tvůrčího díla, tedy naší reality, správně poskládá projevené živly, které jsou vždy a všude? Ne, tak ne. To je typický dotaz vycházející z roviny, která je nám dána, nám lidem tohohle stupně. Tedy přesně ano, ale jinak. Až se těmito živly v přesném poskládání stane, až dojde na konec cesty. Takže potom se to stane. Filozofie, duchovnost, náboženství není o nauce, ale je o cestě. Nauka je pouze pomůcka, ale předmětem snahy každé pomůcky je býti použita k tomu, k čemu je určena. Tedy veškeré tyto snahy jsou určeny k jedinému, abyste lépe, snadněji naplnili hlavní smysl života. A to je ku podivu jeden z nejhlavnějších, je být kladnou složkou a projít tím cestou vývoje, tak abyste mohli stále lépe a více sloužit, abyste byli rovnovážnější, pro ten život prospěšnější, abyste stále pravdivěji vnímali skutečnost, aby se rozšiřovaly vaše smysly, původně jen těch pár ohraničených, velmi nepatrných smyslů, abyste později jaksi se sjednocovali s realitou, až jednou jí budete. A to už potom končí čas a končí prostor a je stále jsem a je nekonečné bytí. No, tedy Bůh. Pokud mluvil Jozua o těchto věcech, tak ten význam je vcelku, myslím, jasný. Snad ani nevyžaduje mého komentáře. Víte, rozhodně neměl na mysli pravděpodobně lásku, takovou tu naši trošku upatlanou já, takovou tu já teďka budu milovat svět, protože já ho teďka a tak dále. To bylo trochu navíc. Zkuste to pochopit jinak. Zkuste to vnímat jako stav vědomí, který nepotřebuje, aby byl obdivován, který nepotřebuje, aby byl dokonce úspěšný, který je a dělá to, co může. Zkuste to. Uvidíte, že to bude možná účelnější. Objímači jsou někdy velmi úporní. No, takže láska. Láska je v podstatě jiný výraz pro sjednocení, protože nemůžete něco milovat, aniž byste se tím stali. Víte? To je ta věc. Člověk tady říká, že je to, že je ono, že to miluje, že tamto, ale dokud není přerušena přehrada, přepážka mezi jím a tím, tak nemůže mluvit o plném prožitku, protože to je já miluji, rozumíte? Ale to je přece jinak, nemyslíte? Čili já jsem každý, kdo jest, například. To říkali ti velcí, víte? A jenom slova nestačí, protože jenom slova, to je mnoho významu, jak můžete v té chvíli stát. Teprve když to naplníte zcela, tak jste vším. Takže nějak tak. Jozua se dopustil mnoha jiných výrazů. Když sledujete třeba nejrůznější prameny té zvěsti, která je dnes tady, tak zjistíte často mnoho odlišných názorů a vy si sami budete muset udělat svůj. Jedno je jisto. Tento muž byl člověkem, který snad nejvíce ze všech lidí by mohl říct, že je láskou. A přitom zároveň byl láskou každým směrem. Nezabíjel nikoho, tedy ani zvířata. Nepodporoval vraždění. Cítil každého, kdo byl v jeho okolí, protože byl vším. Tedy jakákoliv bolest byla jeho bolestí. A jakákoliv nedokonalost byla něco, co se pokoušel přiměřeně jaksi napravit nebo napomoci té nápravě přesněji, protože
Víte, něco napravit, to je ošidné slovo, protože to vychází z vašeho chtění, ale vy máte být služebníci postupů. Tedy nebudete nikoho nutit, aby se ve vašich očích a podle vašeho izmu napravil, ale budete se poctivě snažit svým bratřím pomoci v té cestě, kterou jste sami prošli, možná i před tisíciletími, a která jim může dát strašně moc času, protože v lidské společnosti je obrovská tvořivost. Řeknu přímo, teď mi někteří budou asi spílat, žvatlavost. Protože lidé rádi mluví, rádi se staví, rádi vytvářejí. Jen málo kdy rádi jdou k jádru. To znamená, ať se to líbí nebo ne, ať to odpovídá nebo neodpovídá nějakým názorům. Ale přesto, pokud se domníváme, že je to pravda, tak musíme jaksi minimálně pro sebe si udělat závěr. Asi ho nebudeme každému nutit, protože to bychom se stali fanatiky. Musíme přát všechno všem v jejich vývoji, stejně jako nám přeje osud všechny naše chyby a naše nedostatky a pomáhá nám je odstranit, ale na druhou stranu nás nechá projevit. Nezapomeňte na to. Ten, kdo je dárcem toho všeho, tedy samotný zdroj hmoty, ducha, energie, tedy i toho ducha vývoje, ducha jaksi řádu přírodních zákonů, tak ten samozřejmě nemá v sobě žádnou chybu nerovnováhy. A vidíte, přesto nestojí za každým rohem, neříká vám, tohle děláš špatně a tohle to musíš udělat jinak, protože bych vám sebral tu možnost vývoje. Jak to děláte s dětmi, které máte? No, jak se říká z pohledu těch víceletých, mladý, chytrý, vidíte. A musíte se dívat, a tady moudří rodiče, tak je necháte, aby si ty děti vlastně prošli svým vývojem a svoje věci si také z části našli. Pokud vlastně chtějí poslouchat, nebo chtějí, to už je jiná věc, tam je mnoho zase niancí. Takže takový rodič taky to dítě vlastně neochudí o hru, neochudí o vlastně životní cestu a nechá ho prostě běžet a drží nad ním ten dohled, to je pravda. Přesně takhle to dělá ten osud. On vás nechá si hrát vývojově a zároveň nad vámi bdí. No a když je velký malér, no tak hold, se ty ohrádky nastaví. No, to se nedá nic dělat. Tak, jdeme dál. Ano, tady je popis varování, které přišlo před automobilovou nehodou u milované osoby. Pomateně jsem scháněla pomoc a doprovázal mě velký strach. Čili jste něco tušila. Stav přetrvával přes půl roku a neštěstí se doopravdy přihodilo. Manžel se zabil v autě. Následovali asi 3 roky jakéhosi šoku a nyní pociťuji značnou změnu a ztrácím se jakoby v čase. První rok po nehodě jsem trpěla i ztrátou paměti. Nevím, to je různé, může to být následek nárazu, úrazu, ale také někdy se snažíme některé věci jakoby nepříjemné vytěsnit ze své mysli. Takže přestáváme jakoby vnímat, jakoby se nestaly. Je to jistý sebezáchovný postup. No. Ze všeho jsem se sama vykřesala. Nekontaktoval jsem žádné lékaři, no to není ani moc jaksi chválihodné, ale dobře. Mám obavy z psychiatrie a léků. Můj současný stav mysli od té doby, ale poněkud jiný. Málo si pamatuji. Nechal jsem se přemluvit psychologickému vyšetření, ale nevím, zda mohu toto lékaři vypovědět. Myslím si, prosím o radu, ale nevím, jakým způsobem se kontaktovat. No, teď otázka, protože i duše, i vědomí, i mysl, mens se dá přece poškodit nárazem velkým nebo
prostě utrpěnou ztrátou, utrpením, tak to prostě je. Vznikají depresivní stavy, které často mají podobný následek, čili jaksi poněkud zastřené vědomí. Jsou to ty ochranné posttraumatické stavy, postšokové stavy, které známe z válek a z těch případů, kdy někoho ztratíme blízkého. No, teď otázkou. Primárně pro jaksi úrazy ducha tu biotronika není. Snad jen trochu, někdy, snad, tak nevím, zkuste to někdy, třeba uvidíme. Podívejte, máme dalšího sympatizanta. Nejenom pan Mr. God, který se přidal na stranu biotroniku na Silvestra a na Primě působil pozitivní energii na celý národ, ale i, a teď čtu, National Geographic z článku, je to výtah. Čas neexistuje, všechno probíhá najednou, tvrdí respektovaný fyzik Julian Barbour. Co je čas? Je špatná otázka. Čas totiž není. Pro něj čas není součástí čtyřrozměrného prostoru. Podívejte, fyzik ho chápe jako iluzi způsobenou tím, že všechno kolem nás mění. Chápe všechny jednotlivé momenty v čase jako jeden celek, kompletní existující sám o sobě. Nazývá to tyto momenty výrazem nyní. Asi čet ze Zulku, zdá se. Protože používá dokonce i stejných slov. No, ano, je to pravda. Tak to v skutku je, ať je to jakkoliv nepochopitelné pro nás třírozměrné brabouky, kteří neznají nic než to, co je, a to, co si pamatují, což je různé u každého z nás, nazývají minulostí, a to, co bude, si nepamatují, tak to nazývají budoucností, která ještě prý není. A tak je ten svět postaven, a tak je to správně podle nich. Ve skutečnosti je to ale úplně jinak, naprosto. Je to omezení stavem toho živočicha, toho tvora. Ten člověk je ještě hodně, hodně nízký. No a co dál? Jeho nyní si se dají představit jako stránky z povídky, které jsou vytržené z knihy a náhodně poházené po podlaze. Každá stránka je oddělená entita existující bez času, vně času. Přesně ze Zulka. Knihovna s osudem, naprosto přesně. Ze Zulka tvrdí, že si vybíráte osud, do kterého vstupujete, nebo je vám vybrán přesněji. A v okamžiku, kdy se zrodíte, začínáte vlastně tento čas odvíjet jako svoji časovou osu. Začíná pro vás bylo, je, bude, ale až zemřete, tak tahle ta knížka toho vašeho osudu trvá stále, je nezrušitelná, byla při vzniku vesmíru a bude i po jeho konci. A kdokoliv jiný do ní může vstoupit a prožívat ji jako svůj osobní vjem. Představte si. Čili teď já tady, jsem já, Pfeiffer, teď já. Jenomže v téhle chvíli tady je těch Pfeifferů nekonečné množství. Tento osud prožívá mnoho a mnoho jedinců, kteří dojdou do tohoto obrazu zrodu. A teď tady sedí na štokrleti a povídají vám něco o čase a všichni nějak jinak, každý trochu jinak a to podle roviny, v které se nacházíme. Ta rovina není jenom Pfeiffera, ale je i vaše. Čili máte takového Pfeiffera, jakého si zasloužíte. Rozumíte? Kdybyste byli lepší a duchovnější, máte lepšího Pfeiffera. Jste dnes takový, jací jste? Vidíte, to máte za to. No. Tak. Tak, vně času. Pokud se stránky nějakým způsobem seřadí a pak se krok po kroku proházejí, vzniká z nich příběh. Ale ať už stránky poskládáme jakkoliv, přesto je každá z nich kompletně nezávislá. Říká, kočka, která vyskočí, není tou stejnou kočkou, která dopadne na zem. Neexistuje tedy žádný okamžik minulosti, který by se by změnil v okamžik budoucnosti. Všechny možné konfigurace vesmíru jsou možné jako možné místo atomu. Existují jakožto možné místo atomu vesmíru, existují současně. Aha, už ho chápu. On oddělil čas, rozdělil ho na nekonečné množství nyní. A v tom jeho pohledu, jestli jsem to dobře pochopil, ovšem chápe málo souvislost. On do své představy ještě nezařadil vlastně inteligenci, vývojovou inteligenci. On vnímá
Přesto všechno, stejně jako každý řádný materialista, tyto věci jako souběh tedy těch náhodných mění, které nemají hlubšího smyslu než toho kauzálního. Ale to není pravda. Čili není nic, co by bylo náhodou, není nic, co by bylo výsledkem něčeho jako, řekněme, nesmyslu, protože i chaos je přísný zákon. Objevili jsme ho před pár lety. Obrázky ukazují na koncertech, hrají na to skladbu, vzpomínejte. A právě ten chaos je něco opravdu velikého. Je to jedna z nejzazších mezí, které můžeme dosáhnout v třírozměrném prostoru spějelmi ke čtyřrozměrnému prostoru. Čili jsou to výrazy třírozměrných rovin, výsledku matematických operací, které jsou ve své podstatě nekonečné. A tak se blíží té čtyřrozměrné podobě. Je pozoruhodné, že on jako respektovaný fyzik mluví o čtyřrozměrném prostoru a nepodléhá té v minulosti moderní fikci n rozměrných prostorů, tedy 15-rozměrný prostor, 12-rozměrný prostor, protože zřejmě pochopil, já si to ještě počtu dál, zřejmě pochopil, že není více rozměrů než ten čtvrtý. A to proto, že ten čtvrtý je zase skokem řádově jiný. V tom čtvrtém rozměru je vše, co kdy bylo, jest a bylo v tom nehnutém stavu. A je tam tedy veškerý čas, veškerý děj, veškerý prostor, veškeré vesmíry. Bez pohybu, to je důležité, ve stavu latentní existence, ale v projevení, což je důležité na rozdíl od Boha, z kterého to vyvěrá a který je v bezprojevení. Takže tento díl je vnímatelný, přesně tak, jak to děláme, čili zrozujeme se do něj, prožíváme své osudy, své děje, ty řadíme do nějaké historie, máme svoji paměť, ale pozor, každá z těch pamětí je přísně příslušná rovině, v které se nachází ten, který tu paměť má. Chápete to? Čili těch pamětí je poměrně veliké množství. Kdybyste šli v jiné rovině času, měli byste i nepatrně jinou historii, někdy dokonce úplně jinou historii. Přesto budete tím, kým jste, a rozdíl bude pouze v tom, v jaké výšce nasadíte do toho osudu a tím vlastně se napojíte i na všechny ostatní bylo, ale také bude. Čili každá budoucnost vychází z minulosti. Kauzalita, opravdu, víte? Je to jen velmi košaté, všemi směry jsoucí, je to nekonečné. Ale tohle, ta původní jaksi doktrína vnímání časoprostoru neobsahovala. Tam jsme se pohybovali v primitivní euklidovské síti, která byla naprosto, ale naprosto dřevní, to bylo takhle, a ta síť zdánlivě fungovala. Jenomže příroda se takto nechová. Příroda je naprosto jiná, čili non-euklidovská. A to je všechno, co bych vám k tomu chtěl říct. A teď jdeme dál. Existují všechna možná bytí v obrovském platónovském kontinuu, které se objevuje zcela bez času. Všechna ta existující nyní mají speciální strukturu, které by se dala představit jako krajina. Každý bod na této mapě je jedno nyní. Všechna nyní pak nazývám Platónie. Proč Platónie? Je totiž bez času a je tvořená dokonalými matematickými zákony, podobně jako svět ideí, který popisoval filozof Platón. Ano. Platón byl jeden z největších duchů lidstva. To, co se zachovalo, bylo jen částí, protože lidé jako on ve své době pěstovali filozofii a vědu jaksi jako disciplínu neveřejnou. I to, co zveřejnili, bylo úžasné mnohdy. Mýlili se jistě mnohem, ale přesto ve základu došli dál než dnešní kultura. A teď co chvála filozofii. Tento muž hledá svoji cestu k tomu čtvrtému rozměru a přesto, že jeho kmen má trochu jiný jazyk než já a Zezulka, říká vlastně to též, naprosto to též. Ukazuje to, že tady i současná fyzika se začíná blížit tomu poznání světa, které udělali lidé jako Zezulka už před desítkami a jiní před tisíci lety, že tedy opět začíná naše kultura blížit hlubšímu poznání toho, co je realita, protože doposud to byl
vlastně bohužel spíše veliký pokles, čili primitivní stav ducha. Paradoxně k tomu vede jedna z nejsložitějších a nejrozvinutějších disciplín lidského kritického myšlení. Tady matematika a fyzika. Pokud se zajímáte o matematiku ve vztahu k nekonečnu a také o fyziku, tak si uděláte velmi dobrý obraz o současném stavu vědeckého poznání a když to zkombinujete s filozofií, zvláště se Zulkovou, pak vám z toho vyjde množství velmi pozoruhodných závěrů. Tak. Přijde mi, jakoby autor četl kromě jiných také Zezulku. Ano, přesně tak to je. Mimochodem, Zezulka publikoval ještě za komunistů ve Švýcarsku svoji stať, což je příznačné, protože tam se to hodně hodilo. Hmota je energie a energie je vibrace. A tohle bylo provezeno tajně před komunistickými špiony a cenzory na západ a bylo to tam vydáno. Ještě některé další statě. Teď připravujem 30. nevím, jestli to stihneme, ale když stihneme, tak to bude, tak připravujeme vydání některých Zezulkových prací pro sborníky mezinárodních sympozií, které byly konány v Praze, v Tokiu, ještě někde. No, takže uvidíme. Matematika je v konečném důsledku velmi dobrý nástroj, abyste se nořili do této otázky. Protože jako abstraktní věda vám umožní překročit rámce toho bezprostředně hmotného, z té racionality se dostáváte do iracionality a najednou se vám objeví svět, který byste netušili. Víte? A pak k tomu přijdeme fyziku a také významně astrofyziku. Protože ona vám vlastně ukazuje, vlastně astrofyzika je obor, který vám ukazuje Boha tvořícího, ořád výš, v rozměru, který je prostě grandiozní. A zároveň tu máme tedy tu mikrodisciplinu, tedy pozorování stále menších objektů, ať jsou to buňky těla nebo hmoty jiné. A to je zase druhý zásadní obor, který vám ukazuje ten svět. Čili vy jste tady zakotveni ve svém prostoročase a z ní se můžete dívat o úroveň výš, to vidíte vesmír, nemůžete zkoumat atom a to je úroveň níž, to pod vesmíru. Těch vesmírů je nekonečné množství. Představte si, je to kruh a žádná konečná částice, základní částice stavební hmoty neexistuje. Je to hluboký omyl těch, kteří ještě nedokáží dohlédnout dál než za humna. Pořád by chtěli nějakou částici, která bude tou prostě echtovní, to už udělali atomisté ve své době dávno před tisíciletími. Dnes máme tady ty svoje úžasné bozony, Higgsovy a jiné částice a už by se zdálo, že jsme na konci. Houbeles, jsme pořád jenom na začátku. Protože jakmile pokročí naše možnosti, dozvíme se, že i částice částic jsou zase jen částice částic. A tak to půjde dál. Až budete zkoumat vesmír, tak až ho budete zkoumat ještě chytřeji a dokonaleji, zjistíte, že za tím vesmírem, který vidíte, je ještě jiný, vyšší, další a za ním další a další. Stejně jako když budete nořit svoji pozornost do hmoty samotné. Takže tady to je pozoruhodné, je to skutečně Zezulka, čistý Zezulka v podání respektovaného fyzika. No, ještě dočtu, kolem Platóna. Otázky jako co se stalo před velkým třeskem, v této kosmologii takové otázky nemají vůbec smysl. Velký třesk je jenom jeden z mnoha bodů v krajině Platónie. Má i nemá pravdu, ještě nedošel na konec svého uvažování, nepochopil ten konečný kanál mezi bytím a nebytím, existencí a neexistencí. Všechno to je, nic nemizí, ani Bůh není nebytím, je jen jinou formou. Čili existuje čas a prostor, který zmizí, a přesto trvá, čili jsou doby, kdy prostor se jaksi rozstříkne velkým třeskem, nebo jak to nazvat, procesem tvoření. A to ne jeden prostoročas, ale nekonečné množství, které jsou skrze sebe propojeny. Jsou to ty kola v kolech, jak kdysi psal kdosi dávný. No, takže ano, je to příjemná zpráva, že se fyzika ubírá tímto směrem. Příjemná proto, že vlastně i pro nás,
kteří jdeme stejnou cestou a pokoušíme se o to jako ze Zulka, tak vidíme v těch letech a desetiletích, jak stále a stále ten ze Zulka, to je jak Zimmermann, má pravdu. Víte? To je úděl géniu. A úděl ostatních je jim nerozumět. Zda je možné odstranit šumění pískání uchů? No v zásadě ano, ale bývá to obtížné. Ne vždy se to podaří. Už jsem o tom mnohokrát mluvil, řada příčin, některé snáze, jiné hůře ovlivnitelné, a tinnitus je opravdu někdy velmi úporný. Odkrční páteře, laminární proudění v cévách, poruchy ušního nervu, poruchy samotného ústrojí sluchového, zánětlivé procesy. Nač si vzpomenete? A opravdu ne vždy se to podaří. Zánětlivé trojkladného nervu, to je zvláštní věc. Některé typy dokonce fungují cyklicky, a to v závislosti na měsíční fázi. To byste neřekli. Prostě tyto typy neurologie se objevují prostě v jisté měsíční fázi a zase jiné typy jsou podmíněny, řekněme, samozřejmě běžnými příčinami. Ne všechny zdaleka se dají ovnit biotronikou. Působí na ně často velmi dobře akupunktura, na některé typy neurologie trigeminu, a v těch nejhorších případech jsou těžko zrušitelné. Tam už nastávají obstřiky alkoholem nebo operace nervu. A to jsou ty nejhorší případy. Ty nastávají po některých nemocech, které jsou hodně nepříjemné, a ten trigemin je prostě hodně poškozen. No, čili v zásadě zase je otázka, zda ano nebo ne. Musí se to zkoušet. Můžete, já jsem vás, jo, povídejte. Ano. Ano. Ze Zulku ne. Bylo by ještě hodně zajímavé, co ten průlom způsobilo, protože to může být jak četba ze Zulky například, teda mimo jiné, ale může to být i pokrok v poznání klasickou cestou fyziky. A to bylo ještě zajímavější, protože by to potom bylo vlastně i z té strany té hmotnější vědy a bylo by to velkou podporou. Tak uvidíme, počkáme. Nic tam nebylo na toto téma v těch stránkách. Já rozumím. To je běžné a setkáváme se třeba dneska často s názory, kdy i v těch duchovědných proudech a představách hlavně New Age a podobně, najednou zjišťujeme vlastně něco, co je výrazem jisté vývojové pýchy. A je to veliký průšvih, protože tito lidé se programově přihlašují k myšlence všecko já sám sobě a tak dále, což je pravda. Ale oni se vědomě vlastně zbavují své školy. Čili je to stejné, jako kdyby dítě v 5 letech řeklo, já nepůjdu na žádnou školu, já se všecko naučím sám. Já mám své vlastní inspirace. No, to jistě jde. Bude muset ovšem dostat jabkem do hlavy, bude muset ponořit tekutinu do tělesa a bude muset udělat mnoho jiných věcí, aby to klaplo. Což je poměrně problém, nemyslíte? Tak je to i v duchovnosti. Čili máte nesmírné množství duchovních stavů, poznatků, disciplin a je velikou milostí, když vás někdo nikoliv vede tak, že musíte, ale ukáže vám, kudy by mohla být cesta, vy si to sami kontrolujete. To je nejlepší cesta. A tito lidé se tohoto vzdávají. Je to vlastně pýcha. Je to duchovní pýcha. Takové to já pán, ty pán. Je to vlastně představa, že všichni jsou na tom stejně, což není pravda.
Jsou mezi vámi lidé, kteří jsou duchovně již nesmírně vzdělaní. Jsou lidé, kteří jsou na počátku, jsou nesmírně primitivní. Nemají do zkušeností, v životě se orientují pokus, omyl, dobrodružo, hr. Neznají meze rozumnosti. Taky to špatně dopadá často. No, a pak jsou ti jiní. Každý rozhoduje sám za sebe. Jdeme dál. Cvičení při poškození mozku, jeho činností je jistě důležité a mozek je orgán jako každý jiný. Čili i mozek můžete cvičit, můžete ho učit, můžete ho rozvíjet. Jenom to bolí. Bolí to úplně stejně, jako když chcete uběhnout 50 kilometrů a zatím se vám daří uběhnout tak 50 metrů. Tak abyste uběhli těch 50 kilometrů, to hodně bolí. Když máte nějakou vlastnost svého mozku rozvinout, vlastně to bolí podobně. Takže i vaše nemoc, která vás provází, může být do určité míry také tím cvičením vylepšována. Pakliže je infekční část již u konce, mozek je teda neaktivní, je teda bez infekce, byla zvládnuta, no tak pak jsou ty škody, které ten proces na mozku způsobil. To je škoda jako každá jiná, prostě praštíme se do kolena, tak hod kulháme. Máme tento typ nemoci, tak prostě hod se to projeví někde jinde. Přesto, jak si speciálně u toho mozku, ta cvičení jsou dobrá a účelná, neklesat na mysli a pořád pokračovat. Schizofrenie bere léky v dobrém stavu. Léky udržují potíže snesitelnosti. Aha, jsou tam stavy sebepoškození, ale děje se to v noci. V spánku médium? Ano, často, protože schizofrenie je nejčastěji duchovní nemoc, nikoli v nemoc mozku. A přesto, že ji dáte do klidu třeba lékem, tedy hmotou, která působí na mozek, tak to ještě neznamená, že jste působili na příčinu. Takže ano, je to možné. Jestli se ptáte na tu možnou jaksi vazbu, tak ano, je tam. Ne všechny. Dostanete, já nevím, epileptické záchvaty, schizofrenní záchvaty, jiné, a budou to vyloženě následky třeba porušení mozku. Vůbec jeden z poznatků nám říká, když zkoumáme ten svět, a to je velká legrace, že když už si myslíme, že známe tu jednu pravdu a že nám to krásně štimuje, tak najednou se objeví ta pravda druhá, třetí, která popíše stejně ten děj, který my jsme pozorovali, popsali zcela správně, třeba z jiné roviny. Já uvedu jeden příklad. Třeba máte duchovní fotografie, všichni je znáte, jsou to nejrůznější fleky, záře a tak dále, někdy bytosti. A teď, řada z těch fotografií, to jsou takové prostě kruhové útvary a vy je můžete skvěle vytvořit tak, že při blisknutí bleskem vyhodíte do vzduchu prach a v té nezaostřené vzdálenosti ten objektiv vytvoří prakticky identické útvary. No, a teď tu druhou polovinu pravdy. Tyhle útvary v různých velikostech získáte i bez prachu a bez blesku. Rozumíte? Takže vy budete jásat, hele, duchovní fotografie, a pak přijde skeptik, vyhodí prach a řekne, ha, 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 podívej se, to je takhle. A obojí bude pravda. Takhle to chodí na tom světě, víte? Ten svět tam nabízí všechny rozměry možností, nejenom jednu, a je to vlastně podstata věty, nikdy neříkej nikdy, všechno je jinak a vše je duální. To znamená, že všechno na světě má nějaké póly. Nic není jenom jedna pravda, jedna věc.
Tak pozor na to, až objevíte tu svou jedinou pravdu. Pozor. Ptám se znova, co to slovo znamená, biotronika. Je to užití biologických sil vážaných na živou hmotu pro tedy léčebné účely, pro změnu zdravotního stavu, funkčnosti organismu, pro nápravu těch částí organismu, které s tím nějak souvisí. Těžko budete primárně spravovat zlomenou nohu s vyhřezlou zlomeninou biotronikou. Tak tomu není. To potřebujete chirurga a dlahu. Ale na druhou stranu zase někdy jindy je to naopak. Čili pokouším se vám to vysvětlit. Čili bio jsou to biologické síly, čili užití biologických sil. Požadavky pro první ročník dobu stačí úroveň ukáznění? No, není to moc žádoucí, protože přijetí v nadšení, v ukáznění je něčím, co ještě není docela upevněné. To se vám může stát, že se chytíte něčeho, čeho byste se chytit neměli a bude to průšvih. Čili prozkoumat, promyslet, jít svojí cestou, pak přestat být hledačem. Protože když najdu něco, co za to stojí, což se mi stalo u Zezulky, přišla chvíle, kdy jsem se dobrovolně rozhodl, tak tenhle učitel bude můj mistr. I kdyby bylo kolem x dalších, já teď půjdu touhle cestou, tu projdu a pak se uvidí. Na konci života třeba řeknu, že to byl podvod a ztratil jsem život. Ale prostě budu věnovat tenhle život tomuto. Tak se stalo. Takže aspoň doufám teda. Čili ukáznění, no víte, ukáznění je to vždycky v nějaké míře, to, jak bychom si nalhávali. Ale na druhou stranu má tam být také pořádný díl vědomosti. Čili jestli jste ještě neukojeni, to je takový ten stav, kdy prostě teďka vyjde knížka Miluj sebe, zítra, nebo nějaká podobná, abych nebyl konkrétní. Zítra vyjde zase nějaká jiná knížka, pak budete muset dělat takhle, zase potom budete muset dělat takhle 4x denně. A pak přijde něco úžasného, nového a to je cesta bez konce. Čili tam, kde najdete pro sebe tu největší nosnost výpovědi toho duchovního mistra, tam se prostě vydejte svobodně. Kdykoliv to můžete opustit, to jistě, ale byla by to škoda, kdyby to byla správná volba. Čili snažte se tu volbu udělat napřed a pak tedy udělejte ten krok. Staňte se tedy posluchačem prvého stupně a já budu s tom prvém stupni vás vést až k meditaci a bude vám to trvat několik let. 2 roky nejméně. To je ale téměř utopie. Někteří z vás i v tom prvním stupni nedojdou. Ještě nebude čas. Je to složité. Jiní budou nacházet to, co dělali v minulosti, ale zapomněli to. A teď to budou jenom oprašovat. Půjde to hrozně rychle. Jako by byli doma. Jak kdo? Takže takové. Rozhovor, pohovor a tak dále. Kolik máme hodin? 18.01, tak už budeme končit. Tak. Ještě jsem tady vytáhl jeden dotaz, tak ten bych měl. Je to výpověď někoho, kdo se domnívá, že vidí andělíčky, 30 až 50 cm vysoká. Jsem přesvědčená, že každý z nás, kdo zatouží takové bytosti vyfotit, či dokonce spatřit a naladí svou mysl a duši, má tuto možnost. No, kdo ví? Je to otázkou. Jsou tam zkušenosti nejrůznější. Opět to, co potěší skeptika, je podvod. Takže ty jisté dámy v Británii, které nafotily ty krásné andělské bytůstky, se v závěru života tedy přiznali, že podváděli. To ale neznamená, že to není možné. Šťastnou cestu. Tak. A jdeme závěru. Šťastnou cestu.
Počkejte, ještě se mě nezbavil, ještě budu se loučit na závěr. S pomocí Boží, nech jsou s námi jen síly dobrá, prospěchu Boží milosti, podpory všeho, co je jen možné si přát a co nám smí být dáno, taky to je důležité. Čili ať je dáno to, co je možné. A je to všechno. Děkuji vám za pozornost, za vaše laskavé dotazy a za nějaký čas se uvidíme příští týden nikoliv, to jsem na koncertním turné a až to skončí, tak potom tuším v pondělí je hned. V pondělí je přednáška, takže to bude další možnost. Dneska se vám zase tak podmíněně omluvím, protože ještě pořád nejsem na tom tak moc dobře, abych vydržel více a stejně teď i možná přijetí nejsou mnoho možná, protože je prostě ta kapacita hodně vyčerpaná, takže vedle mě i ta kapacita. Tak hodně štěstí, ať se vám daří.